Dobrý den, dneska si ukážeme zase háčkované vajíčko, tentokrát číslo 5. Tady už jsem si připravila výsledek hotovej. Taký krásný vajíčko budeme dneska vyrábět. Právě moc hezky. Takže hurá do práce. Tady jsem už sepsala schéma, vysvětlivky. Tak zase si připravíme přízi, sněhurku, háček. Tady už je jedna polovina hotová. Ukážu, jak budeme postupovat, zase krok po kroku, jako vždycky. Nůžky samozřejmě. A můžeme jít na to. Tak první si připravíme kroužek z 10 řetízkových ok. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tak máme řetízkových 10 ok. Teď píchneme do toho prvního a spojíme pevným očkem do kroužku. Tak máme spojíno v kroužku. A teďka do toho kroužku budeme háčkovat 20 dlouhých sloupků. První sloupek nám nahradí dvě řetízkové očka, takže uděláme místo prvního dlouhého sloupku dvě řetízkový očka. A teď uděláme ještě 19 dlouhých sloupků do kroužku. Já se ten cancourek schovávám do toho pod to zháčkování a na konci potom, až cancůrek nebude tak veliký, tak ho zase ustříhnu, tím pádem nám tam žádný cancůrek koukat nebude. Tak když máme 20 dlouhých sloupků, tak zase spojíme pevným očkem. Tadyhle, jak jsme si začali, ten první nahradili jsme si dvěma řetízkovýma okama, tak do toho druhého řetízkového očka píchnu a spojím kroužek pevným okem. Tak, mám kroužek hotovej. A teď budeme pokračovat, vlastně budeme dělat tadyhle ty obloučky všechny. To znamená, že zase začneme první, ten třikrát nahozený dlouhý sloupek nahradím 4 řetízkovými očkama, pak udělám 2 zháčkovaný třikrát nahozený dlouhý sloupky, pak tadyhle budu píchat, udělám zase 3 řetízkový očka, 2 zháčkovaný, dvakrát nahozený dlouhý sloupky a pak zase do tohohle toho samého místa udělám zase 3 řetízkový očka a 2 zháčkovaný, dvakrát nahozený dlouhý sloupky. A pak zase to tadyhle udělám ten vlastně třikrát spojený, třikrát nahozený dlouhý sloupek. A takhle budu dělat celý ty obloučky, já to předvedu. Takže uděláme si 4 řetízkový očka. 1, 2, 3, 4,
Teďka třikrát nahodím. Mám třikrát nahozíno. A píchnu do tohohle toho samého místa, kde jsme začínali. Protáhnu, nahodím, protáhnu, protáhnu, nahodím, protáhnu, protáhnu, nahodím, ještě protáhnu, ještě protáhnu, ale pak už ne. Teď zase třikrát nahodím. A zase píchnu do toho stejného místa. Protáhnu, nahodím, protáhnu, protáhnu, nahodím, protáhnu, protáhnu. Tak, teď mám tři smyčky na háčku, zase nahodím a protáhnu všema třema. A mám první vlastně tadyhle tu část, jak jsem ukazovala, tadyhle ten tancourek, ty kytičky. Tak, teď budeme dělat ten oblouček. To znamená, že si udělám tři řetízkový očka. Jeden, dva, tři. Dvakrát nahozený dlouhý sloupek, takže dvakrát si nahodím. Píchnu tadyhle do toho, do té špičky těch zháčkovaných třikrát nahozených dlouhých sloupků. Tak, zase to nebudu dokončovat a zase dvakrát nahodím. A zase píchnu do toho stejného bodu. A udělám zase dvakrát nahozený dlouhý sloupek. No, tak zase mám tři smyčky na háčku a zase protáhnu všema třema. Tak, máme první půlku toho obloučku. A teď uděláme druhou půlku obloučku. Zase udělám tři řetízkový očka. Raz, dva, tři. Nahodím si na dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Píchnu do té špičky, jak jsme teďka dělali. Tak, a zase protáhnu, protáhnu, nahodím, protáhnu, protáhnu. A zase nahodím si na dvakrát nahozený dlouhý sloupek a zase píchnu do té špičky. Nahodím, protáhnu, protáhnu. Nahodím, protáhnu, protáhnu, tak mám tři smyčky, nahodím a protáhnu všema třema. Tak, teď jsme jakoby udělali ten oblouček, tadyhle tyhle ty buřtíky jsme udělali a teď zase to zapíchneme, aby to zase bylo v tom kolečku a ukončí se jakoby ten oblouček. To znamená, že teď třikrát nahodím, tak mám třikrát nahozíno. Tadyhle je jedno očko vynechám a píchnu až do toho druhého. Protáhnu, protáhnu, nahodím, protáhnu, protáhnu, nahodím, protáhnu, protáhnu, ale nebudu dokončovat a zase třikrát nahodím. Teď dělám jakoby ty tři zháčkovaný, třikrát nahozený dlouhý sloupky, takže vždycky třikrát nahodím, ale vždycky před posledním protažením toho třikrát nahozeného dlouhého sloupku přestanu, aby mi tam zůstalo to očičko na tom háčku. Tak a ještě na potřetí se píchnu do toho stejného místa. Ten třikrát vždycky tam píchám do stejného místa. Se mi tam udělal ten lísteček té kytičky. Protáhnu všema čtyřma smyčkama na háčku. Tak a máme první takhle oblouček. No a budeme pokračovat furt dokola. Vždycky jedno řetízkový oko z toho kolečka vynechám a píchnu vždycky až do toho druhého, u těch lístků té kytičky. A vždycky udělám dva buřtíčky mezi tím. Takový jakoby. Takže zase uděláme tři řetízkový očka a dvakrát nahozený dlouhý sloupek. Píchnu zase tadyhle do té špičky. Tak, ale nebudu dokončovat a zase dvakrát nahodím. A zase píchnu do té špičky.
teďka protáhnu všema třema smyčkama na háčku a mám jednu část toho obloučku, zase udělám tři řetízkový oka a zase dvakrát zháčkovaný dlouhý sloupky, který budu píchat furt do stejného místa, to znamená tadyhle do té špičky, vždycky se musím trefit. Tak zase dvakrát nahodím, zase píchnu do té špičky. Tak, protáhnu všema smyčkama. Teď uděláme třikrát nahozený dlouhý sloupek, který píchnu ne hnedka do toho prvního dalšího očička řetízkového, ale až do toho následujícího. To znamená, jedno vynechám a píchnu do dalšího. Vždycky objedno. To píchám potom. Ten okvětní lístek. Tak, nebudu dokončovat, zase třikrát nahodím. Píchnu do stejného místa. Zase třikrát nahodím. Zase píchnu do stejného místa. Tak, teď mám čtyři smyčky. Na háčku, nahodím a protáhnu všema čtyřma. Tak. Už máme dva obloučky, tři okvětní lístky. No takhle po obědu celý kolečko, zase pak si řekneme, jak dál. Tak už máme skoro hotovej zase ten kroužek. Tak končíme tu řadu tím, že zase píchneme do špičky toho okvětního lístku. To znamená sem. Děláme pevný očko. A teďka přejdeme pevnýma očkama potom začátku do prostředka toho obloučku, do toho středu. Stačí tak tři pevný očka. Tak do další řady přejdeme, takže uděláme dvě řetízkový oka jako náhrada dlouhýho sloupku. Teď uděláme oblouček z pěti řetízkových oček. Tři, čtyři, pět. A do toho samého místa uděláme dlouhý sloupek, tam, kde jsme začínali. Teď udělám pět řetízkových oček. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Připravím na dlouhý sloupek a ten píchnu tady do prostředku toho obloučku. Tak. No a teď udělám dalších pět řetízkových oček. Tři, čtyři, pět a dlouhý sloupek, který zase píchnu do toho samého místa. Vždycky udělám dlouhý sloupek, pět řetízkových oček, dlouhý sloupek, pět řetízkových oček, dlouhý sloupek, pět řetízkových oček, dlouhý sloupek a furt takhle do kolečka celou řadu, až budu mít takhle tu polovinu hotovou. Takhle to bude vypadat hotový, ta jedna půlka. No a tu druhou půlku samozřejmě budu dělat jinak trošičku, takže já to zase malinko upářu, to jenom jsem chtěla ukázat,
jak to bude hotový. Takže jako bychom teprve začínali poslední řadu, takže udělám 2 řetízkový očka. A místo 5 řetízkových oček toho obloučku, tak udělám 2 řetízkový oka, pevným okem spojím v tomhletom bodě, dělám zase 2 řetízkový oka, dlouhej sloupek. Pak zase 2 řetízkový oka, spojím tady v tomhletom bodě, 2 řetízkový oka, dlouhej sloupek, 2 řetízkový oka, spojím v tomhletom bodě, 2 řetízkový oka, dlouhej sloupek do stejného místa. Zase 2 řetízkový oka, spojím v tomhletom bodě uprostřed, zase 2 řetízkový oka. Takže vlastně nebudu dělat 5 řetízkových ok, ale jenom 2. Pevným okem spojím, to je jako náhrada toho jednoho řetízkového očka. Zase 2 a pokračuju furt takhle do kolečka. Ve 3/4, až to tak bude spojený, tak dáme vajíčko, dokončíme, spojíme a bude hotovo. Tak já budu postupně ukazovat. Takže teď jsme si udělali teda ty 2 řetízkový oka jako náhrada dlouhého sloupku. A teďka oblouček nebudu dělat 5 řetízkových oček, ale jenom 2. Takže 1, 2. Vezmu tu druhou polovinu. Píchnu. Naberu. Udělám pevný očko. Tak a zase 2 řetízkový očka. Naberu na dlouhý sloupek a píchnu do stejného tadyhle bodu, jak jsme začínali. A dlouhý sloupek uděláme. Tak. Teď zase. Místo 5 řetízkových oček udělám jenom 2. Jako třetí udělám tadyhle pevný očko, spojím s tou druhou půlkou. Takže pevný oko. 2 řetízkový oka a dlouhý sloupek. Tadyhle do toho obloučku, toho vršku. A zase 2 řetízkový očka. Pevným okem spojím zde. 2 řetízkový očka a dlouhej sloupek zase dají do toho stejného místa jako předtím. Tady to klidně ještě ukážeme na tom schématu, zase to hezky je názorně ukázaný, jak budeme pokračovat. Tak, takže až tak budeme tak ve 3/4, tak dáme vajíčko a zase si ukážeme, jak dál. Je to de facto pořád stejný až do konce. I s tím vajíčkem není to nic složitýho, zvládne to si myslím úplně každý, kdo má trošičku trpělivosti. Tak teď jsme tak zhruba ve 3/4 toho spojování. To už to mám krásně spojený. Takový návleček. Vložíme vajíčko. A pokračujeme jako doposud. Přichází ta náročnější fáze, zkouška trpělivosti. Jinak se vlastně na postupu vůbec nic nemění, je to pořád to stejné spojování, jako jsme to jeli teď doposud, akorát prostě to náročnější v tom, že tam je vadí to vajíčko, který to trošičku šponuje všechno. Samozřejmě to pak náročnější.
No, teďka už mám hotovo, tak už jenom pevným očkem tadyhle spojím do druhého řetízkového očka ze začátku, jak jsme nahrazovali ten dlouhý sloupek. Tak. Ještě jednou naberu. Protáhnu. Ustříhnu. Protáhnu úplně. Dělám uzlíček. Pak šikovně zaháčkuju a máme hotovo. Tam takhle schovám pod to, aby to nebylo vidět. Cancourek. Máme vajíčko hotový krásně. Se určitě vemte si menší vajíčko, abyste se s tím nemuseli nějak moc prát. Určitě to je na nějaký tyhle ty menší vajíčka. Já jsem si vzala takový větší, takže samozřejmě ten prostředek nebo to spojování pak uprostřed není úplně takový ideální. Mělo by to být takhle krásně, jak byl ten začátek, vyšponovaný. Tadyhle to třeba to bílý, to mám hezky ze všech stran pevný, protože opravdu je to malinký vajíčko, takže se na tomto líp pracuje. Když si vezmete větší vajíčko, tak je to trošku fuška a makačka to spojit, ale taky to jde. Co to nevypadá tak moc pěkně, ale když se to takhle zamaskuje, nějak se to hezky naaranžuje, tak to není vůbec vidět. Ale opravdu krásná práce. Hezká kytička, tak máme zase další krásný háčkovaný vajíčko. A příště se budu těšit zas. Tak hodně radosti.